Nedaleko budovy vrchního soudu si vězni odpikávají tresty již od roku 1889. Slavnostního přestřižení pásky se ujala ministryně spravedlnosti Marie Benešová, generální ředitel vězeňské služby Petr Dohnal a ředitel věznice Pankrác Pavel Hadrava. Rekonstrukce byla pro vězeňskou službu, potažmo pro rezort, co nejlevnější. Z těchto důvodů jsme spoustu věcí dělali ve vlastní režii, to znamená všechno, co vidíte na těch celách, nábytek, postele, i ta zástěna u toalety je z výroby vězeňské služby. Rekonstrukce vazebního oddělení v pankrácké věznici je zatím první svého druhu. Do dubna příštího roku by se měly opravit i další oddělení ve věznicích po celé České republice. Ten proces té humanizace výkonu vazby je celoplošný, to znamená, probíhá ve všech vazebních věznicích. Naše vězeňská služba dostane zřejmě i injekci finanční, protože se mi podařilo v rámci rozpočtu ještě získat 200 milionů korun do rezortu a ty teď budou rozporcovány. Všechny úpravy jsou financovány z peněz, které byly uspořeny lednovou amnestií. Kompletně celá rekonstrukce, včetně vybavení, stála necelých 5 milionů korun. V nově zrekonstruovaných celách bude na rozsudek soudu čekat 54 vězňů. Veronika Dolečková, televize Metropol.